Dělení číslem 3, strana 14, slovní úloha 2b. Přečteme si ji. Máme 9 buchet a rozdělíme je na 3 talíře. Kolik buchet bude na každém talíři? Zápis doplníme. Počet buchet. Tady je zapsáno 9. A máme jich 9? 3 x 3 je 9, 3, 6, 9. Máme. Počet talířů. Rozdělíme na tři talíře. Tady je informace. Zapisuji tři talíře. No a také musím rozdělit. Takže buchtičky. Jeden talíř, druhý talíř. Třetí talíř. Není všechno rozděleno. Musím rozdělovat dál. Přidám druhou buchtu na každý talíř. Všude stejně, ale pořád ještě je co dělit. Přidám třetí buchtu a už to vypadá. Že je to všechno rozděleno a spravedl spravedlivě rozděleno. Takže 9 buchet děleno třemi, 3 talíře, rovná se 3, 3, 3, rovná se 3. Otázka, kolik buchet bude na každém talíři? Na každém. Káž. Dém. Pozor, kaz. Kaž, talíři. ta, Není ve výjmenovaných slovech, takže pol měkké, talíři, že souhláska, ř měkké i krátké. Talíři bu, budou, budou, tři, buchty, bu, buch, T tvrdá souhláska. Ne buchti. buch Tečka na konci věty oznamovací. Na, té, na konci odpovědi. Tak, máme všechno? Myslím, že ano. Doplněný zápis, vypočítáno, znázorněno. Na každém talíři budou tři buchty. Fajn, hotovo.